Dobrý večer, dámy a pánové, já uvážu psát svého novinárka a hned se vám budu věnovat. Tak ještě jednou, dobrý večer vám všem a každému zvlášť. Děkuju, že jste přišli. Děkuju Karlu Ošákovi, že je tady se mnou, já se k tomu ještě vrátím. A řeknu vám napřed, na co jste nepřišli. Nepřišli jste ani na typický koncert, kdyby Karel Ošák sedl a hrál. Ale nepřišli jste, nebojte se, taky ani na muzikologickou přednášku, kde já bych ani nebyl schopen. Já jsem sice uměl v dětství dřív noty než písmenka, ale pak mě život bál jinými cestami a já hledám dvě příběhy. A tak vlastně to, co se tak ve světě honosně nazývá talk show, není ničím jiným než přátelský povídání, já jsem velmi rád, že jsem právě tady, a to ze dvou důvodů, které jsou pro mě docela nový. Jednak tady v Rakovníku se tuším v roce 1886 narodil můj dědeček. A našel si nevěstu, dědeček byl chudý jak kostelní myš, nevěsta byla z bohaté rodiny, on vyučoval na jednu 30 kněževsi a tam dcerka z bohatého ochranářského statku, která si nechtěla vzít někoho, kdo jí byl dohazován, si vzala pana učitele. A v roce 1921 se jí tady narodila moje máma. Já už jsem narodil v Lounech, tady jsem nikdy nežil, ale jistě chápete, že být tady je velmi nehodný. Druhý důvod, proč tomu tak je, je ta skutečnost, že je tady právě Karel Ošák, protože v loni jsem měl to potěšení, tohle povídání třeba dělat na své panově Litomyšlě, moje Ráčkovi Máji s Ivem Kalánkem a s jinými, ale předloni to byl právě Karel, který mě k něčemu takovému ponoukl. On je duší a srdce krásného festivalu Muzika Olešov. Pozval mě, abych tam moderoval besedu původně s Martinou Jankovou, pak i nakonec s Karlou Ježíkovou. A říkám, no, když už ty všude přijdeš a ptáš se mě, tak co kdyby si to vyprávěl? Já jsem říkal, že jenom zavřu pokladu, že ty k tomu budeš hrát. Takže tak to vzniklo a já vás moc teď poprosím, abyste potleskem ještě jednou přijímali Karla Ošáka. Thank you.
jestli je a pokud ano, souvislost mezi tím, co Karel hraje a to, o čem já budu povídat. Ta souvislost je volná a řekl bych asociativní. A když jsme se domlouvali na tom, co Karel bude hrát, tak skoro konci to bylo ve středu, kdy jsme upřesňovali ty poslední plány a tam naběhla první souvislost. Povím. Ve středu se v Rufínu konal koncert České filharmonie ke století Československa, takže pak České republiky, protože 28. října jsou na americkém zájezdu. A mimochodem hráli tam zajímavou slavu Bohuslava Martinů dvojkoncert pro dva smyčcové orchestry, klavír a tympány, který Martinů dokončil ve Švýcarsku přesně den Mnichovské dohody, 29. září 1938. Ale proč to mluvím? Jako to má souvislost s tím češtvím a s tím Smetanou. Byli tam mě tam o přesádce jeden z hráčů na bicích České filharmonie a říkal mi, vás bude zajímat tenhle triangel. A ukázal mi z brusu nový triangel, ťuknul do něj zajímavý zvuk a říkal, pro mě je ten triangel takovou symbolikou. Já mám kamaráda, který se stará o ty opuštěné a často nedostavěné bunkry z doby, kdy jsme si připravovali opevnění před pádem nacistů. A u slupů Jirásek, jak mi tomu říkali, dobře samozřejmě nedokončeného, uviděl ten bicista z České filharmonie, jak koukají s vedou dráty. Dvou se zmocnil a za pomocí kováře a soustružníka tuším, první pokus se nepodařil a z druhého udělali triangel. Říkal, já když hraju teď při 100 letech republiky na tento triangel z toho bunkru Jirásek z roku 1938, tak se mi svírá srdce. Ale nebojte, budu vás historikami z tohoto těsta naopak na začátek odlehčím. To, o čem budu mluvit, jsou věci, které jsem vyčetl, které jsem psal nebo jsem zažil, a tak si neodpustím na začátek aspoň jednu takzvanou historii zatážení. Já jsem řadu let moderoval pro Česko-Krumlovský hudební festival a když stál do 20, tak sponzor byl Štědrý, kromě svého festivalu i Peněženku a pozvali vlasy na Rominka. Nejenže tak, ale několik měsíců předtím mě s malým televizním štábem poslal do Paříže, kde Domingo zkoušel nějakou operu a bylo s ním domluveno v rámci smlouvy, že se mnou natočí televizní rozhovor a pak namluví kratičký zvací takový spot do televize. No, rozhovor proběhl a já jsem pak říkal, maestro, teď ještě tedy v té češtině, kdybyste to takhle zkuste to, těším se do Českého Krumlova. OK, OK, no problém. To mi bylo veselý a povídá tak, jak slyšíte, těším se do Českého Krumlova. No, to mi bylo zrovna nejlepší, říkám, máš se to výborné, ještě jednou těším se, OK, OK, těším se do Českého Krumlova. A to už teda se bude ta kamera, no my se přese kamera a rozumí, jak se to ptá. No, nenatočil jsem, je to zvláštní, ale člověk, který má tak brilantní hudební sluch, prostě to těl nerealizoval. Takže já jsem volal do Prahy, říkal jsem, navrhněte mi nějakou jinakou jinou formulaci, protože pozvánka těsím se do Českého Krumlova opravdu neumí na to pravé. No a když jsem mluvil o pěvci, tak Karel má teď připravenou jejich skladbu, která původně vznikla jako píseň. Je to listová píseň podle Betterbergova sonetu 104, jestli to říkám správně, a to maličká poznámka. Ten Petrárka, 14. století, měl srdce jako máme my a nadálku dlouho miloval, jako si šlechtičnu říkal Laura. Napsal jí asi 400 básní a z toho pak vznikla sbírka těch sonetů. A jeden z nich, který v klavírním podání